Ve studiu je tady teď už s námi Patrik Eliáš. Patriku, vítej. Děkuji za pozvání, dobrý den. Máme za sebou první třetinu Sparty s Pardubicemi. Dobrý zápas zatím. Jo, samozřejmě se to od toho taky očekávalo, to, že proti sobě nastoupí dva největší favority, nebo favoriti před sezónou, což asi potvrzují v té první třetině. Pohledný hokej, spousta kvalitních situací herních, takticky velmi vyspělí oba dva týmy, co ukazují v té první třetině a na začátek sezóny. Takže určitě pro všechny diváky myslím, že je skvělá podívaná. Patriku, ty jsi hrál v Pardubicích. Možná už to je dnes trošku zapomenuté, byť výkony v žádném případě ne. Bylo to krásný rozjezd sezóny 99-2000. Jak to tehdy vzniklo, tohle spojení? No, já jsem samozřejmě si myslel, že bych měl mít mnohem větší peníze v tu dobu, tak jak každý asi mladý hráč. A dali je v Pardubicích. A dali je v Pardubicích nakonec na 5 zápasů. Každopádně bylo to po dohodě s panem Kusím, nebo Šikem Kusím. Měl o to velký zájem, já jsem se snažil vyjednat nový kontrakt, nedošlo k tomu. Měl jsem tam okno asi měsíční, 3 týdenní, kdy jsem mohl nastupovat v Evropě. Jak jsem říkal, pan Kusi projevil největší zájem. Dal mě i tu možnost, že jsem mohl odehrát 2 zápasy za Třebíč v první národní s mým kamarádem Brennem Morrissenem, s kterým jsme byli ve stejné situaci. Ten taky chtěl víc peněz. Ten taky chtěl víc peněz a nakonec jsme oba dva dopadli tak, že jsme vzali to, co nám nabízeli už v létě a nakonec ještě Brenna vytradovali, takže ten to měl ještě o něco horší než já. Tomu to spočítali pak, jo. Úplně. Ale jinak v Pardubicích hezké intermezzo. Hezké intermezzo v Pardubicích. No, mají to tam hezký, no. A Sparta, taky to bylo, ne, asi na stole, protože už se o tom samozřejmě mluvilo. No, ale musíme to zmínit. Jsme na Spartě. Jak moc daleko bylo to, že by si byl asistentem Václava Varaďi ve Spartě? No tak, myslím si, že ta situace s Vaškem Varaďou byla hodně blízko. Z některých zdrojů, blízkých zdrojů tady Spartě, tak údajně už to bylo hotové, což o ničem takovém jsme nevěděli. Já osobně jsem žádnou komunikaci neměl, měl jsem jenom s Vaškem, protože mě požádal o to, kdyby náhodou k tomu došlo, jestli bych s ním spolupracoval. Já jsem s ním samozřejmě souhlasil, ale nakonec to dopadlo tak, jak to dopadlo a asi to tak mělo být. Tudíž, jestli to chápu správně, zkrátka, kdyby Václav Varaďa tehdy šel sem na Spartu, tak ty by si teď byl v kabině. Pokud by vás neodvolali. Přesně tak, záleželo by na tom asi, jak bychom dopadli tu sezónu loňskou. No a co tě teď čeká, protože máš po kariéře, jak trávíš volný čas, co děláš? Tak samozřejmě pořád ten čas s rodinou je skvělý. Člověk to vnímá více a více, jak to běží, různé životní situace a myslím si, že je to nejdůležitější být s mým dcerám a rodině nablízko. Jsem rád tady v Čechách. Teď sice mě čeká v nejbližší době, zítra už odlétám do Ameriky, začíná nám tréninkový kemp, zítra oficiálně, na který jedu do New Jersey, opět se nějakým způsobem zapojit jako mentor a pomáhat těm klukům po tyhle stránci, co se týče zkušeností asi. Takže i přímo normálně na tréninku s A týmem funguješ? Přesně tak, má nový zbroje a člověk v 7 začíná různé meetingy a od 10 hodin na ledě do cca asi 2:30, takže je to dlouhý, protože samozřejmě tam je asi 50-60 hráčů v tuhle dobu. Po tom týdnu se to nějakým způsobem skoriguje, ale já se na to strašně těším, protože už je to pro mě 4., 5. rok v této pozici. Vidím, jak ty kluci, kteří tam přišli před tou dobou, tak kam se posouvají, kam se ten tým posouvá. A i když třeba nejsem někde na ten plný úvazek zatím, tak myslím si, že vidím, kam to směřuje ten hokej, ty trendy toho hokeje a baví mě to. A jak moc tě bavilo komentovat zápasy ve Spojených státech? Jo, to bylo vlastně předtím ještě, než jsem úplně se rozhodnul, že končím a byl jsem osloven kamarádem vlastně Kevinem Weekesem, který je taková superstar, s golmanem, ale vlastně taková superstar toho NHL networku a opravdu musím říct, že je úplně fantastický, co se týká komentování a pohledu na hru. Většinou se tak říká o těch brankářích, protože jak to vidějí tu hru jako zezadu, takže mají velký přehled a dělá to skvěle, takže jsem dostal tu nabídku, byl jsem tam asi 5×, 6× komentovat, hrozně mě to bavilo, naplňovalo. Asi kdybychom zůstávali v Americe, možná bych v tu dobu směřoval tímto směrem, protože to bylo i časově jakoby nenáročný a mohl jsem to zkombinovat dobře, jak pracovně, jak tak hokejově, tak s rodinou. Nic proti Americe, ale já osobně jsem strašně rád, že seš tady, protože a to musíme prozradit. Můžu tě už přivítat. Jasně. Tohle je náš nový expert O2 TV Sport, Patrik Eliáš. Patriku, já jsem strašně rád, vítej, těšíš se, co to očekáváš, jak sleduješ extraligu, jak se na to těší zkrátka? No tak samozřejmě to bude o tom, abych se trošku víc zapojil do ty extraligy a nejenom chodil na ty nejlepší zápasy, protože člověk musí mít samozřejmě přehled, musí vnímat jak individuálně ty týmy, individuální hráče, musí mít nějakou chemii, nějaký zdravý pohled. Je to jak je třeba na ledě, jo? Člověk musí mít prostě dobrý pocit a proto, když jsme se potkali spolu a spoustu těch kluků, kteří jsou vašimi experty, tak znám jak osobně, tak už i po nějaké ty pracovní stránce a seděj mě a já jsem rád, že ta nabídka přišla. Expert mě říkali naposledy rodiče, když jsem něco provedl, takže doufám, že teď to bude jenom pozitivní. Tak já ti tak můžu říkat, ne? Jasný. Patrik Eliáš, nový expert, ať se daří. Děkuju.